Ahoj, vítejte u prvního vlogu. Dneska bude téma zaměřeno na plavačkovou děličku, konkrétně na tyhle topsety a ukážu vám, co všechno k tomu budete potřebovat. Topsetů. Tady první můžete vidět kalíškovací s kalíškama na konci, vymění se podle velikosti, které potřebujeme. Další, tady vidíte slabší amortizér na menší ryby. Tady kaprový topset. Amortizér už je něco silnější. Tady máme spoustu dalších věcí, bez kterých se neobejdete. Tady můžete vidět průchodky, které se umisťují přímo do špičky. Jsou buď vnitřní nebo vnější. Dále zde máme konektory, které se z jedné strany uchytí k amortizéru a na druhou stranu dáte návazec. Na stejný způsob fungují tyhle Dacron konektory. Tady můžete vidět klasické upevnění konektoru na amortizér s průchodkou. A dneska použijeme něco jiného, máme tady takovouhle parádní věc, se jmenuje Kulabung a hned vám ukážu, k čemu slouží. Tak ten konektor už nebudeme potřebovat, tak ho můžeme jednoduše sundat. Vytáhnu. Tak tady potřebujeme ty Dacron konektory a amortizér. With wildflowers by the front gate, set up on some land somewhere north an island with a porch and a tire swing. And I wanna find myself there someday. And I wanna find myself there someday. When I find love, I want it to be like all that I know it should be. I want it to be lovely so that I can tell the stories not 'cause I heard them, because they are mine. Poslední, co vám ukážu, je ještě kalíškovací topset. Můžete vidět zde. Nakonec se přidělávají různé velikosti kalíšků. Tady jsou dva na ukázku. Funguje tak, že si do kalíšku nasypete krmení podle toho, kolik chcete. Vysunete a zasypete si splávek. Další parádní věcí jsou tyhle mini kalíšky, které se přidělají přímo na špičku chytacího topsetu. Remind me of the time that I moved to Ireland just to be with you. And